Dlouhá cesta, prokletá džungle. Projekt tehdejšího MFS studia, chcete-li Mindfilm studia, byla naším prvním projektem vůbec. Nebo ne? Film, který zabral celkově 24 hodin. Ano, slyšíte správně, 24 hodin. Jenom jeden den nám trvalo, než jsme film vymysleli, postavili mapu, napsali scénář, natočili kameru, sestříhali a vydali ho následně na YouTube. Studio se založilo ve stejný den, jako projekt vyšel. Neustále jsme se dívali na starou tvorbu některých studiích a řekli jsme si, proč to neskusit taky. Z filmu jsme dostávali motivaci vytvářet další a další filmy. Po vydání na YouTube jsme čekali, zda se to chytne. A hele, chytlo se to. Myslíme si, až doteď, že na náš první projekt to bylo celkem obstojné. Ale byl to náš první projekt? Hele brácha, jakože nová loď, kterou nám koupil táta, nevypadá špatně. Nevypadá. Kapitán, který máme... No, ano. Mindfilm Studio nebylo, i Iconic Studio nebylo úplně první studio. Vracíme se do roku 2020 a zakládá se naše úplně první studio. GOM Studio. Ale ne zase tak v plném počtu. Legendární čtyřka Fuse, Rades, Gufu a Fist, ale bez Radese. Ano, bez Radese. S Fusem jsme se dřív hodně koukali na ty hodně OG Minecraft filmy, ne? Chápeme se. A já jsem měl každý den motivaci udělat něco neskutečného, ale vše nebylo podle plánu. Nakonec jsme se teda 13.8. dohodli, že teda uděláme něco neskutečného. A vycházel náš první film pod jménem Vzestup faraona. Někteří ví, odkud jsme to jméno sebrali. S filmu jsme měli obří radost, ale teď, když se na to podíváme zpětně, tak je to pěkný hovno. A aspoň já lituju toho, co jsem to udělal se svým životem. Takže pokud nechcete dostat krvácení do mozku, tak se na to prosím nedívejte, děkuju. Jo, a jen tak pro info mělo být původně i víc dílů. Tak jo, jsme v roce 2021 a zakládáme nové studio. FPF Movies. Jo. Hele brácha, já mám celkem hlad, neudělal bys mi prosím chleba? Čo by si zdal? No. Někdo ví, proč jsme zakládali nové, ale říkat to tady nebudu. Tak jo, přicházím s ultra nápadem. Tím myslím nápadem bez ultra. Vlastně s obyčejným nápadem. Ale stále bez Radese. V průběhu psaní scénáře a točení to nebylo úplně klidné, páč v té době byla online výuka a věřte mi, že když píšete scénář a řve vám učitelka do ucha, dokáže tě to pěkně Tohle učivo probíháme skoro půl roku a nejste schopni si zapamatovat, jestli zase vydání o rozhodnutí o zastavení provozu musí být předem projednáno. Nezlobte se na mě, Matěj, ale vy musíte být úplný debil. Tak seš úplnej Tak jo, film byl hotov dne 25.2021 ve čtvrtek v 12 hodin 41 minut 39 sekund. Prosím, neptejte se mě, jak to vím. Film se jmenoval Výstup mrtvého a od našeho prvního filmu to byl docela pokrok. S filmu jsme měli opět radost, ale to nás nezastavilo v tom dělat další. Teď mi tak dochází, že to je docela jako blbost, co jsem teďka... To je jedno. Motivace byla stále velká a proto jsme se rovnou vrhli do dalšího filmu. A nebo spíš seriálu. Jsme stále v roce 2021 a máme opět nové studio. GM Movies, ke kterému máme přístup doteď. Jsme jediný přežili a zavřeli nás do vězení. Hele, ale brácha, mám nápad, jelikož už je ráno a vidím, že stráže jsou úplně na mol. Ještě jednu. Ano, tak mohli bychom zkusit utéct. A hádejte co? Věřte nebo nevěřte, ale zase bez Radese. Seriál pod názvem Jeskyně vyvolených. Dřív jsme byli docela velký kopírky a nápad s tím, že je někdo vyvolený, jsme měli od studia M Studio Movies. Převážně ze seriálu Runnigan. Ty, souzené, běž na druhou stranu a zatáhni zapa. A
ruku. Na 3 oba dva zatáhneme. 1, 2, 3. Páne. To je neuvěřitelné. Synku, poslouchej. Jseš vyvolený. Vyvolený žije. Nový Ranigan je... A teď se vracíme k nám. Jeskyně vyvolených měla by mít původně 5 dílů. No, podařilo se nám natočit i druhý díl, ale ten není vydaný. Byl to seriál, ze kterého jsme měli největší radost. Zatím jsou tu jen šťastné informace, ale jsou tu i špatné. Potom, co jsme zjistili, že nemůžeme vydat druhý díl, jsme docela ztratili motivaci. V té době bylo po karanténě a v tu dobu kinematografie hodně spadla. Vlastně celý YouTube spadl a všechny hry. Od té doby jsme se rozhodli, že studio ukončíme a tím skončilo i naše 3. studio. A jelikož jsme se všemi členy bývalých studií pořád v kontaktu, jako je třeba Fist a Fuse, jelikož vlastně hlavní studio bylo Fist, Fuse, Gufu, tak by vám k tomu asi taky rádi něco řekli. Tak ale jak bych začal? Jo, no jasně no, tak jak jinak, že chci poděkovat hrozně klukům za několik let natáčení a pobavení s Fusem, to byly mega dobrý časy a vlastně se všemi, ale tak víme, abych řekl pravdu, tak nevím kolik bylo studií. No, to je fake hrozně, nic jsem neuměl a řekl bych, že ještě ani neumím, ale doufám, že si mě chlapi váží a já pošlu na řadu dalšího Fuse a ten vám zarepuje, díky spání a já jdu. Bohužel Fuseových slov se nedočkáme, páč se teď leží někde na dovolené. Jo, přesně takhle vypadá nějak jak Fuse. Každopádně scénář měl napsaný, můžu vám ho tady přečíst mojí nádhernou slovenštinou. Je mi velkou cťou poděkovat Petrovi a Iconic Studiu za jejich neuvěřitelnou kreativitu a oddanost při vytváření projektu, který překračuje všechny očekávání a bude mít dlouhodobý vliv na našu společnost. Ale pak jsem přišel já, největší záchrana. No dobrý zaseklet. Koukal jsem na starou tvorbu kluků, tím mám na mysli naše stará studia, kterých, jak jste slyšeli, jsem nebyl součástí. Ale s klukama jsem se znal ještě předtím, než jakékoliv studio začalo. V době, kdy na tohleto video koukáte, je to přesně rok od založení Iconic Studia. A 3 roky a 12 dní od založení prvního studia vůbec. GOM Studios. Teď když nad tím tak přemýšlím, že zkrátka GOM Studios znamenala God of Minecraft, ty vole. Je zle. 2 dny po prokleté džungli, neboli našem prvním filmu, přišel další díl ze série Dlouhá cesta, Starý Egypt. Za 2 dny jsme vytvořili 11-minutový film. Stříhal jsem ho celou noc přes víkend a nešel jsem vůbec spát jen kvůli tomu, abych kluky ráno prostě překvapil a pustil jim ho hned ráno. Já bych byla pomstím. Rychle, střílejte! Naběhnu mu ze strany. Musíme jít rychle, už utíká. Musíme rychleji. Ale to rychleji nejde. Utíká, už po nás ani nestřílí. Ale nemůžu ho trefit. Ale měl by po nás střílet. Máme ho. Tamhle ten druhý, rychle za ním. Rychle za ním. Tam zdrhl. Zdrhl tady. A nyní se vrátíme zpátky k Iconic Studiu, kdy jsme vydávali další nepovedený seriál, Prokletí severu. Vyšel jenom 1 díl s názvem Vzpomínka, kdy se vlastně celý příběh rozvíjel. Ale scénář a všecko bylo na úplně nízké úrovni a pořád jsme byli na začátku naší cesty. Však si to poslechněte. Tak, tady máš. Díky, Ethan, říkej mi Ethan. Dobře, Ethan, já jsem Oliver. Fajn. Čau, nemáte náhodou brosičku? Jasně, Když se na to s klukama zpětně podíváme, tak vidíme progres. Progres v něčem, na čem pracujeme fakt dlouho.
A ještě celá cesta je před náma. Prvního druhý. Náš den, na který asi nikdo z nás nikdy nezapomene. Vydáváme náš nejúspěšnější projekt Na útěku. Vůbec bych se nebál říct, že drtivá většina z vás, která nás zná, nás poznala skrz ten projekt. A přitom nám s klukama nezabral ani tolik času, bylo to relativně brzo hotové. Vydali jsme to a z nějakého důvodu se to extrémně chytlo. Já jsem jenom koukal, co se to sakra děje. A nemohl se uvěřit, pak jsem hledal, jestli nás nikde nikdo nevypromoval nebo nic takového. A prostě jste to dokázali. Klikli jste na to a dali jste nám šanci. Já vím, že neustále mluvím jak z filmu a jak kdyby toto byl světový dokument a jak kdyby na tom stál celý můj život, ale Minecraft filmy mi dali něco, co nedokážu ani pořádně popsat. Tak to je ono. Ale podívejme se. Tady před náma asi někdo byl, ale moc daleko nedošel. Hele, neohořelá louč. Máš to křesadlo? Tak pojď. Utíkaly dny, týdny a měsíce a my pro vás stále tvořili nové filmy. Ať už znáte třeba Špiony, Trůn smrti, Táborák nebo Na útěku. Ale co vlastně teď? Jak jsme na tom a co bude? No zkrátka nic, budeme pokračovat v naší tvorbě, protože nás to neskutečně baví. Nebudeme se nalhávat, teď když nám začaly prázdniny, tak jsme si s klukama trošičku ulevili. Buď je část týmu někde pryč na dovolených, a nebo zkrátka se nám do toho prostě nechce. Ale nebojte, brzy začne škola, brzy začnou povinnosti. Kazmův projekt, co to? No a já vám můžu jenom z plného srdíčka poděkovat. Děkuju vám za rok, který mi ukázal, že stále tu jsou lidi, kteří si Minecraft film prostě rádi pustí. Děkujeme všem, kteří sdílí tu cestu s náma. Děkuju vám za náš první rok, který odstartoval naší cestu, která je doufám teprve na začátku. Nazdar. Já jsem Darwin Elliot. Hele, brácha, Dobrý. Ty si neděláš sám, že jo? Někoho nemám bejt. To je? vykradli banku. Banku? Jakou? Do hajzlu. Děkuji ti za všechno. Víš, jak to bolí? Nechci vás nechat obtěžovat. Vůbec šance.